Střelec vítězného gólu, který se objímá s trenérem Hlinkou. No, kameraman mi bohužel nerozumí, ale už se snad podívá na střelce, který rozhodl, který tady oslavil 32. narozeniny, ale nakonec tu oslavu nechal až na teď. Petře, veliká gratulace. Nezměníš ten plán, nevrátíš se přece jenom s týmem domů na ty oslavy. Teď bys byl jednou z ústředních postav, strašně bychom tě tam chtěli. Já bych hrozně rád přijel, já vás tam uvidím snad v létě, bych tam přijel v létě, jenže já mám opravdu oddělaný loker a my začínáme příští týden. Takže já musím jít zpátky a bohužel nemůžu přijet, ale všechny vás pozdravuju a všem užijte si tam ty oslavy, hlavně nebuďte, ne abyste klukům ublížili, nechte oslavit v pořádku. Ano, hráči budou muset být nějak zabezpečení, protože to, co se doma chystá, je obrovské. Pojďme popsat ten rozhodující moment zápasu. Patera vyhrál Buly, Procházka přiťukl, no a co se dělo dál? Já Hejduk podržel výborně toho útočníka, tak mi dal trochu času, tak jsem nejdřív chtěl nahrát a pak jsem se to trochu odevřel, tak jsem to jenom nastřel na bránu a díky bohu to spadlo do víka a bylo to tam. Dej se ty pocity nějak srovnat s pocity vítěze Stanleyova poháru? A jistě, já jsem, jak jsem říkal před začátkem, já jsem nechtěl nic zakřiknout, protože jsem to nechtěl porovnávat, ale tohle je nejlepší požitek, který ze Stanley Cupem je úplně stejný, protože jsme porazili nejlepší mužstva. Tím, jak jsme procházeli Kanadou, Amerikou a tak, jak to dopadlo, to je nic lepšího, co nám nemohlo stát a českému státu. Jsi hrdý teď na to, že jsi Čech? Já jsem byl hrdý pořád, akorát, že už jsem tam dlouho teďko nebyl, ale teď určitě v letě tam přijedu a já bych chtěl pozdravit mámu, jestli se kouká ještě. Určitě. Petře, ten zápas se lámal v polovině utkání, od té doby jsme byli lepší. Proč jsme Rusy tak lehce přebruslili, měli jsme víc sil, nebo v čem měli jsme lepší systém ve středním pásmu? Měli jsme pravděpodobně lepší střel, já nevím, čím to bylo, ale věřím tomu, že to bylo tím, jak prostě jsme si dali tady dohromady 23 kluků, který prostě spolu kamarádili nejlíp, když jsme se moc neznali od prvního dne, měli jsme tady stranu, odezdali jsme to na ledě a když jsme měli nějaký problémy, tak jsme měli haše na tam ze zárama, takže co lepšího může být. Uvědomujete si vůbec, co jste dokázali? Nikdy jsme olympijské zlato neměli a teď jste ho dokázali vybojovat v turnaji, který nese visačku turnaje století, který tady nikdy nebyl, možná nikdy nebude. Já si myslím, že to teprve na mě spadne zítra pozici, protože teď jsme po zápase trochu za prvý trochu utahaný, ale vstalo se to všechno tak rychle, protože nám nikdo nedával šanci a my jsme si ale věřili jeden druhý od začátku a to je to nejhezčí pocit, co člověka může v sportovní hráce potkat. Pánové hráči, celý národ vás objímá, děkujeme moc za zlaté medaile. Tak to byla nádherná tečka za tím, co jsme vám mohli dnes z haly Big Head v Naganu nabídnout. Zápas o zlatou olympijskou medaili nebo o zlaté olympijské medaili.